možnou. Přicházejí vzácní hosté a já tu poděvu jen prosté. Vítám vás, jak s chlebem selka, jménem Jana z Rýzrbe. Dle šatů vašich i práčete, soudím, že zdaleka se béřete. Zeptám se vás, ku příkladu, co hledáte na našem hradu? O službu se ucházíte, do vojska snad nevstoupíte. A už vím, jste kameníci a stavět zde se bude rotunda? Či snad poslové od samotného krále Zikmunda? Víte, přestaňte! No nevíte, že mám boj na tom hradě se kásá! Vy si tady můžete dělat, co chcem! Radši zmizte, vy stráží usy! Jemení! Bílá paní! Pane bože! Spaste duši! Pomoc! Utečte! Odjel, tak usilovně ho hledala, až prchla v oknem od komory. Spustila se dolů z hrade, přes most do šumavských lesů. A to je nějakých lesů. A v tom vyšel z hejný pověrčivej chasník do lesa, jako na dříví. A jak tak jde, najednou se z čista jasna na něj šklebí čert. Čert? Rozumějte, jako ta opice to byla. Jo, takhle to bylo. A co ten chasník? Vzal nohy na ramena a utíkal domů. Sebral pár sousedů, vyzbrojili se cepama, vidlema a sekerama a běželi do toho lesa, jako aby toho čerta zahnali zpátky do pekla. Hospodaříš dobře? Šetříš? A neujídáš ze zásob, co? Jak bych mohl, se na mě podívejte. Sotva chrastím. No právě. Poslední dobou se toho nějak moc ztrácí. To já ne, to ty potkaní. A co jich tu letos je? Nepřej si mě, jestli se něco ztratí, tak si tě srovná do latě. Dneska po mně dvakrát vystřelili z luku. Ale netrefili. No díky bohu. A proč vůbec celá ta maškara? Pán nařídil, že prý, když tě uvidí v tom hábitu, časem se roznese, že tady straší a rabí se obloukem vyhnou lapkové a roubí. Týden to vydrží. Co, týden? Nebo 2. No, to budu jako řešeto. Je to rabíč, hledal zlato po tavě. Podívejme se, je to pravda? Že suší se nahážeš. Byla jsem se v řece. Říkal, že šel za obchodem ze Sušice do Horažďovic a že v řece se chtěl humej. Nebo ty už mě snad nemáš rád? Mám tě rád. To víš, že tě mám rád. Myslela jsem na nějaké teplé místo na letní časy, víš? No tady v zimě chřadnu. A nechceš snad, abych úplně schřadla, viď? Ne, to nechci, to ne. Třeba tvrz na Alžobech byste mohl koupit. Ale... Nebo ne? Raději takový malý zámeček bych chtěla nechat postavit. Třeba v Budějicích na kopci, tam by se mi líbilo. Ale to přece... A do mé komnaty nové baldachíny a nábytek. No ten starý, vykládaný zlatem už není v ceně. Teď se cení stříbro a slonovina. No a šaty mám už celé potrhané. A orientální koberce bych chtěla. Koberce? Prosím tě, to ti jeden nestačí. To si je chceš pověsit po zdech, nebo co? To je nápad. Obložím si koberci všechny stěny. Mají to tak i ve Vídni. Bez tak jsou stěny celé potlučené od toho kališníka. Prosím tě. Nechte toho! Nechte toho, než poteče krev! Tak dost! Necháš toho? Bratři, zadržte! Prosím, mám špatný zprávy. Žižka vypálil klášter v Nepomuku a prý tahne s vojskem narábí. Cože? Dokonce už prý staví ležení tady poblíž. Cože? Rychle do...
Takže přiznáváš se dobrovolně? Ale nebo já tě se máme nemám mučit? k čemu přiznat, já jsem nic neprovedla, mám doma 3 děti, puste mě. Ale my máme důkazy, že se spolučuješ s ďáblem, s Žižkou. To je stejný. Že jsi čarodějnice. Kacířka. Kacíř, správně. Kacířka si tvoj. Rozvracečka manželství. Ale Ano, to máme důkazy. Rozvracečka manželství si, tak je to. A podívej se, co jsme u tebe našli. Kam jsi to dal? Tady, já už to vidím. A tohle si tam měla a my jsme to náhodou našli. Ale to Dobře, není Zamasko. moje. Nepovídej, že to není tvoje. To máš. v prvně. To říkej. Slyším nějaký zvuk do sebe. Je to takhle dobrý? Jo, už to moc nebolí. Vždyť jsou to obyčejní venkovani jako my. Venkovani? Dneska jsou jak lítá zvěř. Jestli to nebude tím, že jim pan Kocovský trefil toho hejtmana. A co povídá Žižku? A je s ním Amen? Kde to bylo? Jak šturmovali u brány. A já si říkal, že tak řádí. Našeho Marty stále v kapse karty, kabáty šus, vyzila v nos. U našeho Marty